Mužský sbor JMF Derfla ještě zůstane na pódiu a při slavnostním zahájení letošního ročníku slavností bratrství Čechů a Slováků na Javořině zaspívá hymny. A nyní poprosím předsedu přípravného výboru slavností starostu města Veselí nad Moravou pana Miloše Pozumplíka, aby letošní slavnosti oficiálně zahájil. S obou stran Velké Javoriny, vážení hosté, přeji vám pěkný den. Jsem rád, že vás můžu jménem přípravného výboru přivítat na již 22. ročníku slavností bratrství Čechů a Slováků. Shodou okolností uplynulo v červnu letošního roku 100 let od začátku první světové války. Války našich dědečků a pradědečků. Její konec byl impulzem ke státoprávním změnám. Pro nás to znamenalo 28. října 1918 vznik společné Československé republiky, o které se zasadil zejména Tomáš Garrigue Masaryk a Milan Rastislav Štefánik. Je však třeba říci, že lidé z obou stran hranice se setkávali již dříve. Známá jsou například setkání Štúrovců s Osvícenci z Moravy i Čech. Po rozdělení státu v roce 1993 máme podobnou potřebu setkávat se i my současníci. Je to zřejmé i z příprav těchto slavností, uctění památky 20. října 1918 a silvestrovského výstupu na Javorinu. Zástupci měst a obcí obou stran pod Javorinou vyvíjí úsilí pro jejich zdárný průběh. Všem členům přípravného výboru za jejich práci děkuji. Poděkování patří i představitelům krajů, kteří pomáhají svou záštitou. A vás, milí přátelé, zvu na připravený kulturní program do víru, zpěvu a tance. Bavte se, veselte se, ochutnejte nějakou tu specialitku. No a samozřejmě bez štamprky Slivovice by to určitě nešlo. Aby v budoucnosti platil nápis na památníku na vrcholu Velké Javoriny, tu bratia vždy sa strtať budú, navazujme nové vztahy a přátelství, pěstujme vzájemnosť. Tímto považuji 22. slavnosti bratrství Čechů a Slováků na Javorině za zahájené. Pěknou zábavu. Ďakujem predsedovi prípravného výboru slavnosti pánovi Milošovi Pozumplíkovi za slavnostné otvorenie ročníka 2014. Teraz mi dovolte, aby som pozval na pódium a srdečne privítal našich zácnych a čestných hostí. Hejtmana Zlínského kraja pána Stanislava Mišáka. Predsedkyňu Komisie pro medziregionálne vzťahy Juhomoravského kraja pani Ilonu Žižkovú-Wagnerovú. Podpredsedu Trnavského samosprávneho kraja pana Zdeňka Čambala. A podpredsedu Trenčianského samosprávneho kraja Jozefa Trstenského. Samozrejme, srdečne vítame aj ďalších vzácnych hostí, poslancov Národnej rady Slovenskej republiky a samozrejme poslaneckej sňemovne Českej republiky. Vítajte všetci a samozrejme vítame ešte raz aj vás. Poprosím našich vzácnych hostí o krátky príhovor a pozdrav
týmto ľuďom a tomuto zástrenu stretnutiu. Moment překvapení, dáma má být přednost. Já vás všechny strašně moc zdravím. Vážený pane hejtmane, vážení, úplně na mikrofon, vážení podpředsedové samosprávních krajů a samozřejmě zdravím vás všechny, milí přátelé. Jsem ráda, že vás mohu pozdravit za Jihomoravský kraj, že mohu přinést srdečné pozdravy z Jihu Moravy. A když jsem sem po těch schůzkách nastupovala před vás, nevěděla jsem, že budu mluvit první, a měla jsem připraveno něco úplně jiného. Ale když jsem zahledla, pohledla do té stráně, tak jsem si říkala, že vám musím říct svůj příběh. Budu velmi stručná, ale musím to říct. Já jsem se narodila v Mikulově na Moravě a žiju na jihu Moravy, ale od 3 let jsem bydlela se svými rodiči ve Skalici na Slovensku. Skalica je takové moje druhé rodné město. Mám zde i spřízněné duše. Pan moderátor, pan Dinka je můj dávný známý a přítel rodiny. Někde tam mezi vama sedí pan doktor Dušan Kristý. Já jsem tady poznala a potkala lidi, se kterými jsem se dlouho neviděla. Mohla bych rozprávat i po slovensky, aby to bylo naozaj zřejmé, že mám vyštudované gymnázium na Slovensku a mám maturitu do slovenštiny. A ten příběh, který dokončím, teraz jsem úplně přešla do slovenčiny, takže já jsem se přepnula do češtiny. Ten příběh, který jsem vám chtěla říct, tak ten je z naší rodiny. Ona totiž část naší rodiny zůstala na Slovensku. Můj bratr ve Skalici zůstal a vzal si dceru evangelického nejdříve faráře a potom evangelického biskupa. A vy ho určitě někteří budete znát, protože pan Ivan Osuský pochází z Brezové pod Brablom. Zdravím paní starostku, která tady na mě mává. Takže tím si říct jenom, jak to je všechno strašně moc propojené. A já trošku ukradnu panu Osuskému jeho slova, které jednou v naší rodině řekla těsně předtím, než se naše státy rozdělily, nebo než se stát rozdělil. A on říkal, mě se to netýká. Já jsem se jako Čechoslovák narodil, jako Čechoslovák žijem a jako Čechoslovák zomrím. A já tak nějak tak cítím nějaké takové souznění s vámi, že vy to máte taky tak. Že máte v srdíčku Československo a že jste v podstatě Češi i Slováci. Takže přeji vám, aby vám to zůstalo takto zachováno a aby jsme se tady příští rok zase třeba potkali. Děkuji. Dobrý deň, vážený pán hejtman, vážené dámy, priatelia. Som veľmi rád, že v mene nášho predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja, pána Jaroslava Bašku, ktorého týmto chcem ospravedlniť, pretože má iné pracovné povinnosti dnes, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na území Trenčianskeho samosprávneho kraja na veľkej Javorine. Ako tu odznelo, tieto slávnosti majú svoju bohatú históriu, tradíciu a som veľmi rád, že majú aj svoju súčasnosť a verím, že budú mať aj svoju budúcnosť. Je treba poďakovať všetkým tým, ktorí spoluorganizujú tieto slávnosti na Veľkej Javorine, všetkým starostom, starostkám, primátorkám a primátorom obcí a miest z obidvoch strán Veľkej Javoriny a od roku 2001 som rád, že túto myšlienku za svoje si zobrali aj 4 kraje. Zlínsky, Juhomoravský, Trnavský a Trenčiansky samosprávny kraj. Ja si myslím, že je to veľmi dobrý počin a práve takéto spoločenské, kultúrne podujatia, na ktorých sa stretajú tisíce ľudí, ktorí sem neprídu, pretože musia sem prísť, ktorí sem prídu, pretože sem chcú prísť. Veľká Javorina je miesto, ku ktorým sa viaže veľa ich spomienok, na obidvoch stranách. Ako vždy rád vravím, tie manželstva, ktoré vznikli buď z moravsko-slovenskej strany, sú tie, častokrát história ukazuje, že najpevnejšie, pretože iný naturel je tu v Trenčianskom kraji, iný naturel je v Zlínskom kraji,
prípadne Juhomoravskom kraji a tieto naturely sa nejako dajú dokopy, takže tá spoločná chémia potom v tých manželstvách často funguje. Ja by som chcel poďakovať všetkým teda organizátorom, ktorí sa pričinili, že dnes sa tu môžeme stretnúť. Chcem poďakovať tým, ktorí mali na starosti počasie dnes, pretože odvedli veľmi dobrú prácu. Viete, že bez dobrého počasia tieto slávnosti, ďakujem, tieto slávnosti viac menej závisia od dobrého počasia. Prajem vám všetkým, ktorí ste sem prišli a chcete túto peknú nedeľu stráviť tu na Veľkej Javorine, aby ste sa tu cítili dobre, aby ste si každý našli v ponúkanom programe kultúrnom, ktorý dnes bude to svoje, to, čo vás baví. Tak ako bolo povedané, bude, je tu niečo zájsť, niečo je aj vypiť, aj slivovička, je aj pivko. Sú tu rôzne spomienkové predmety, takže myslím si, že dnešný deň môžeme spoločne prežiť v tomto peknom prostredí. Pekný deň vám prajem ešte raz v mene predsedu Zrenčanského samosprávneho kraja, aj mene svojom a svojich kolegov. Ďakujem. Vážení poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, Českého parlamentu, vážený pán hejtman, kolegyne, kolegovia, starostovia, starostky, primátorky, primátori, vzácni hostia, dámy, páni, ale hlavne Češi, Slováci, ale aj Moravania. Vám pekne ďakujem za pozvanie na toto tradičné podujatie a dovolte mi, aby som taktiež tlmočil pozdrav predsedu Trnavského samosprávneho kraja Tibora Mikuša. Nielen teraz v lete, ale aj v zime sa tu stretávajú nie stovky, ale tisícky ľudí. Je to veľmi dôležité. Javorunu vnímam ako také pútnické miesto. Už v minulosti sa tu stretávali naši národní buditelia, obroditelia, ako bolo povedané, osvietenci. A všetci tí veľkí mužovia a ženy tých našich predkov a tých predchádzajúcich časov. Vieme, že po tých určitých spoločensko-politických rošádách sa čosi udialo pred 20 rokmi. Ale to, že sa tu takto stretávame nielen v lete, ale aj v zime, hovorí za všetko. Hovorí za to, že vieme, kde máme svoje korene, vieme, kde patríme a hlavne aj po tom všetkom sme zostali sami sebou a preto to dnes sme. Peknú zábavu. Vážení a milí přítomní, nebudu už teď všechny vymenovávat, protože to zhrnul pan podpredseda Trnavského kraja. Jsem rád, že jsme se tady zase po roku sešli. Bylo řečeno panem Konzumplíkem, že je to 22. ročník. No v té novější podobě. Ale doba, kdy se tady z jedné i z druhé strany hranice, dneska už naštěstí jenom pomyslné čáře na mapě, scházeli lidé, aby se vzájemně podpořili v sounáležitosti, podpoře svých jazyků, je historie dlouhá. Někdy se zešli více, někdy méně. Třeba jsem si teď uvědomil, že před 90 lety, když se oslavovalo zahájení, budování železnice z Veselí nad Moravou do Nové Mesto nad Váhom. A nebo když po velké pauze mezi 47. rokem a 64. se znovu tady lidé zešli, tenkrát se zešlo až 15 tisíc. Dneska to číslo nedáme. A není podstatné, jestli je to v desítkách tisíc. Důležité je, že se tady lidé chtějí setkat a že vůbec neřeší, z které té pomyslné čáry, pomyslné hranice přišly. Protože chtějí být spolu. Samozřejmě někteří jdou proto, že je to dobrá turistická kultura, dobrý výšla. Někteří proto, že si rádi zaspívají a poslechnou dobrou dechovku. Někteří proto, že by je mělo vidět, protože jsou volby. Vidíte, že dneska těch papalášů tolik tady není, protože nejsou volby.
A ještě, že to zachránil Zdeněk Škrbach, místopředseda senátu Zdenku. Je dobře, že si pamatuješ, odkud jsi tam vlézl do toho senátu. Přátelé z Veselí, to byste si tady tak neposeděli, kdyby byli volby. To... Takže, proč jsme tu? Protože tu spolu chceme být, protože se chceme užít, protože se chceme z toho, že jsme spolu potěšit, tak si to užijeme a nekazíme si to dlouhými projevy. Hezký den! Děkujeme našim zácným hostům za jejich pozdravy a pochopitelně srdečně vítáme všechny členy jednotlivých delegací obou republik a pochopitelně i vás, milí diváci. A nyní poprosím o slavnostní přípitek. Kdo máte nějakou placatici na kopci, přidejte se. Na zdraví, přátelé! Na zdraví! Zdraví byli mnoha léta žijou, mnoha léta zdraví byli, mnoha léta žijou, žijou, žijou. Vážení priatelia, tak ako to býva každoročne zvykom, náš spevácky zbor Derfla je pripravený zaspievať hymny. Zahájení letošních slavností bratrství Čechů a Slováků na Javořině
a přejeme všem příjemný pobyt a hezké zážitky. Vítajte. Tak na zdraví, na zdraví. Veselská, a ještě dostanete zarazicku do druhé nohy. Horňácku. Ale myslím si, že když jsme si to slavnostní zahájení tak hezky orámovali na začátku, tak bychom si ho jednou tak Veselská. Zarazická. Mohli orámovat ještě zderpou. Tak děkuju. To je zarazická. Na zdraví, na zdraví. Děkuju, chlapi, děkuju. Je výborná, kurník. Stará pět roků. Já hore mám, rášový tu Tady není pro nás tam prla. A ty nejsi organizační výbor. Ne, ne, já ne. Že to ještě abych byl organizační výbor. To by bylo moc. Zima, co tam lovíte? Co tam zas lovíte? Kořálku. To je doba. Hratiškovicku. Meruňkovice, Hratiškovicku. Veselsku. To nemůžete najít ani. Ale už to mám. Haubu. To je první vy, chlapi. Na haubu. Tak je praská česká. Děkuju, na zdraví. A co už je?